Jaký je to pocit? Ležet v posteli své nejlepší kamarádky. Myslím, že někoho má. Kdo ti pořád píše? Kdo ti pořád píše? To se mi stává zas a znova. Kde pohled je dotykem mojím slova. Já si nic nemyslím. Já si jenom myslím, že ty si myslíš. A to, co jsem najít chtěl. Na stole máš dárek. Ten je ale krásný. Kolejovala jsi slova. Jo. Musíš být sexy. Zkus to. Jak vlastně tě musím řvát. Víš co, kup si radši toho psa. A jak moc otevřít se mám. Řekla jsem ti to jasně. Až začneš chodit do posilovny, bude to na tobě vidět. Jestli jsem náhodou nepřišel nevhod. Hele, jdi pro Huga, anebo se k nám přidej. Co tohle? Bez šance, nedá. Šuká jenom virtuálně. Dobrý, viď? Tak ať neschodíš tátu. Podle všech jsem byla alergická na tebe. Jako je někdo alergický na kočky nebo na psy. Copak já jsem pes, nebo... Tak nekousej do rukou, co tě chtějí hladit. Raději umřel bych, než tě zradit. Slyšíš, já skočím. Dejte bacha, ať nespadnete. Neblbni a zale, zlomíš si nohu. Tak už, páne bohem, skoč a přestaň dělat kravál. Tady se nedá spát. Slyšíš. Tak nekousej do rukou, co tě chtějí hladit.